Strana 51. Budeme pokračovat dalším žlutým rámečkem. Je nadepsáný zapisování a čtení desetinných čísel. Pojďme si vše podrobně ukázat tady na té animaci. Takže zapisování a čtení desetiných čísel. Desetiná čísla zapisujeme pomocí celé části. Udává počet celků pomocí desetiné čárky a pomocí desetiné části. Udává počet částí desetiny, setiny, tisíciny. Takže ještě jednou pomocí celé části. Udává počet celku pomocí desetinné čárky to je tato čárka ano tato říkáme i desetina pomocí desetinné části takže čísla za desetinou čárkou tvoří desetinnou část tak ještě jednou si to zopakujeme celá část desetinná čárka desetinná část. A tady je nějaké pojmenování, s tím jsme se už setkali. Takže máme tady číslo a má jedno desetinné místo. Zde má číslo dvě desetinná místa. Toto číslo má tři desetinná místa. Desetiná čísla musíme číst i z řády v desetinné části. Takže tady si ukážeme několik čísel a řekneme si, jak se čtou. Takže tři, čteme 32 celých desetin, 32 celých 81 setin. 32 celých. 815 tisícin. Takže takhle čteme a teďka zase zpátky, když to čteme, jak desetinné číslo zapisujeme. Takže 84,6. 84 celých oddělíme desetinou čárkou 6 desetin. Jedno desetinné místo čteme 84,6 setin. Pozor, setiny to jsou dvě desetinná místa, takže 84, desetinná čárka a šestka je až na místě setin, čili dvě desetinná místa, tady bude nula. Čteme 84,6 tisícin, 84 oddělíme celé a pozor tisíciny, to jsou tři desetiná místa, takže šestka bude až na třetím desetiném místě za desetinou čárkou. Takže toto bylo zapisování, tady je celkový přehled, no a prakticky si vše procvičíme na dalších videích z dalších cvičení.